Oh.
to som Gajčovi. Petr Krajča, Jan Houšť. Dvojice, která, kdyby byla na cíkolce, tak bude mít velikánský fanklub, to je jasný. A tady rozhodně na cíkolce nejedou, kluci jedou s parádním Renaultem Clio Sport. A jsou to už taky šampioni třídy 8 v rámci Rally Sprint série, takže... Petr Krajča s Janem Houštěm z Renaultem Clio Sport, Rally Sport Paseky. Oh.
Mm-hmm.
třídě 8, zůstává doma. Výborné, také zároveň 27. místo a kompletní fanklub. Kompletní asi ne, protože známe tenhle fanklub, ten má desítky. Takže jsou to vlastně šampioni domácí. Moc gratulujeme. To budou oslavit. Petr Krajča, Jan Houš, Cíly, Barubrelí, 2017. Tak pokud budete chtít někdo vidět pěkně. A my pozveme další osmičkáře, další dvojici, která jezdí ve 8.